Čus piču s vyšulení, mnozí z vás jsou zhulení. A nebo taky ne, ale myslím, že někdo se mezi váma možná najde. Každopádně tohle je zase další vohovně kec, jo? Těch vohovně keců teďka točím docela hodně, protože říkám, je to... ano, je to... to sice taky, ale co jsem chtěl říct je, že to je nejmíň asi náročný druh videa, respektive jeden z těch nejjednodušších. A prostě mě to baví, že jo, jen tak se vykecám o všech píčovinách, co se mi honí v hlavě a vy si to můžete pustit třeba, nevím, do pozadí, když něco děláte a to je zase ten dvojí význam toho slova pozadí. Můžete si něco pustit do pozadí, už to vidím, voj, jak si strčíš ten reprák do řitě a o, oh, masáž prostaty, voj, nevím. Zase melu sračky, ty voj, vidíte, jak rychle tyhle ty moje videa dokážou zaběhnout do takovýhle oblastí. Ne, ale to je úžasný na té češtině, jak všechno může mít nějaký sexuální smysl, prostě vemte si, že slova jako pták, péro, prostě to jsou obyčejný slova, nebo ale můžou mít nějaký význam takovej i erotický prostě, že jo? A to je na tom českém jazyce asi úžasný, že v podstatě můžete cokoliv nazvat čímkoliv, můžete to být píčovina, ale stejně to je prostě věc, která existuje. A jak tady měl ty píčoviny, tak se v tom už trošku ztrácím, takže radši k tématu. Co jsem chtěl teda říct je, že dneska tady mám jedno specifický téma, takže to asi bude kratší, protože tu mám takový příležitosti. Nejdřív jsem si říkal, že bych to udělal jako součást třeba něco delšího, i když kdo ví, třeba se tohle s tomi makecama natáhne. Ale to bych si musel předtočit, že dneska se mně nic nechce a samozřejmě já a předtáčet, ha, to je velice vtipné, že jo. Kde jsou ty časy, když jsem si říkal, že si třeba předtočím videa na celý týden a pak je budu jenom uploadovat a stejně jsem to vždycky točil tý vole 10 minut před půlnocí, takže asi tak no. Co od sebe jinýho můžu asi tak očekávat, že? Ale teď už k samotné věci. Co jsem dneska chtěl vlastně tady sdělit vám je, že dneska jsou to přesně 3 roky, co vyšel první díl mojí série Děsivá fakta. Ano, bylo to v roce 2015, kdy vyšel úplně první díl, kdy jsem rozšířil téma toho dvě kanálu, tenkrát pouze creepypast a občasných hororových let's playů a přidal jsem sérii Děsivá fakta a následně i Děsivých top 10, což mimochodem možná až za asi nějaký týden bude zase výročí těch děsivých top 10, tak třeba taky k tomu něco natočím, když co bych tam řekl jinýho než tohle, takže to možná bude zbytečný. Maximálně to zmíním zase v jiným vohovně kecu. Ale, takže tohle to, co se té série týče, tak vyšlo celkem 27 dílů za ty 3 roky, což na to, že to mělo vycházet každý 2 týdny je trošku málo, i když zase jako na druhou stranu ono 2 týdny, měsíc má nějaký řekněme 4 týdny, tak to by mělo vycházet 2 videa měsíčně, a že ono to možná zase tak málo až nebude, no, to je jedno. Každopádně jo, to je ono a teď už nevím zase co říct, takže to přece jen tak dlouhý nebude, ale jo. Jednoduše ta série teď tak jaksi se dlouho už nevyšla, protože je to moc náročný, nechce se mi, nebaví mě to a stejně mě to nějaký šulíni, pičulíni, vole, skritizujou, že to je moje špatný informace, nebo že můj přednes je velice špatný, že velice nedobře hovořím a že jim to se nelíbí. A proto já jim vzkazuju, ať si prdel políbí a sledují tedy lepší youtubery z kvalitního, teda, ano, ježišmarja, já fakt neumím mluvit. Sledují youtubery s lepší kvalitnější tvorbou, protože jak říkám, na tenhle kanál už, jako neříkám, že tady nebudou žádný seriózní videa, se kterým asi dám práci, protože budou, ale
Prostě ten kanál je takový amatérský, primitivní, k tomu jsem se vyjadřoval v minulém díle Vohovně keců, takže jo. To je ono, takže mě napadlo jenom taková vlastně zajímavost, že to je dneska výročí už 3 roky, což jako wow, to je docela doba, tenkrát mě bylo 15, teďka mě je 18, čas letí, vole, čas letí. To byl vlastně hnedka první rok, co jsem creepypastáka provozoval. A zároveň to bylo taky, myslím, že nějak s tím, co jsem začal pravidelně točit, respektive snažil jsem se to dělat tak, že měly být pondělí, středa, pátek creepypasty a v sobotu nebo prostě o víkendu měl být vždycky jeden týden děsivý fakta, další týden děsivých top 10, což někdy jsem to dodržoval, pak ne, a teď jsem se vysral celkově na natáčení, takže už to vůbec nedodržuju, že jo, ale to je jedno. A že jo, je to skvělá příležitost, takže na to se hezky napijeme všichni. Já sice... Kde to mám, kurva? Aha, tak já se nenapiju, že tady nic nemám, tak to je smutný, ale napiju se třeba někdy jindy, no. Ale to je všechno, takže nevím, co bych tady zase mlel za píčoviny, za hovna. Dejte tomu dislike, napište, že jsem čurák, v žádném případě to nezdílejte a nesledujte ty moje videa, prosím, je to špatný, moje tvorba je nedobrá, tak se na to nedívejte, fakt není to pro vás dobrý, jo. A to je všechno, takže se mějte na úplný hovno a to je konec tohoto videa. A jestli máš ty, co se na to teďka díváš, dobrýho čuráka, přijď. Vykouříme se, vymrdáme se.